opravdu toho času už nezbývá, no, s bídou na 2 góly. A to by ještě muselo být hodně rychlé. Tak, Štěpánek zůstává na střídačce 6 českých hráčů. Je tam Plekanec, je tam Průcha, je tam Novotný, je tam Hemský, je tam Čáslava a je tam také Michálek. To je teď 6 statečných, kteří budou bojovat o naději. Hemský nahazuje. Chára okamžitě posílá puk zpátky podél mantinelu, Hudáček. Ještě Čáslava zablokoval modrou čáru, Michálek, ale znovu je tam Chára se svojí dlouhou holí. Novotný a Chára. Kotouč teď zmizel někde ve výstroji, ale už ho Srsen vyklepal a hraje se dál. Michálek. Průcha. Novotný. Čáslavova rána. Laco jí má ve své výstroji a přerušená hra 24,8 sekundy před koncem třetí části. A pohled českých hráčů teď stále častěji míří nahoru ke světelné tabuli k ukazateli času. Zdeno Chára už se ani nemáhá dívat na střídačku, jestli by neměl vystřídat. On už tohle dohraje. Už nemá ani za koho. Plekanec trochu si posunul blíž Michálka. Česká šestice zůstala na ledě. Plekanec proti Hanzušovi. Plekanec nakonec uspěl, Čáslava pálí, ale ten puk je sražený do rohu. Tam je Srsen, ale také Plekanec před brankou Průcha. Ještě Hemský. 16 sekund do konce třetí třetiny, to už je krutě málo času a navíc znovu Slováci dokázali zablokovat nahozený puk, který mířil před branku, ještě to zkouší Průcha, ale tenhle zápas už Slováci neprohrají. Slovenský sen tady v Hartwall aréně má další pokračování. Tahle hala se možná jednoho dne stane poutním místem slovenského hokeje, protože výběr Vladimíra Vujtka má jistotu medaile. Slovensko bude hrát s Ruskem v finále mistrovství světa. Český tým pod vedením Alojza Adamčika čeká stejně jako před rokem souboj o bronz. Nutno říct, že Slováci odehráli výborný zápas. Trpělivě bránili, byli aktivnější v první třetině. Potom využili ty naše drobná zaváhání ve třetí třetině, kdy ujeli vždycky do breaku. A nejprve Šatan a potom Hudáček. Vymíchali Jakuba Kováře v naší brance. Slovenská radost, český smutek. Vladimír Vujtek dokázal v tomhle vypjatém slovensko-českém derby naordinovat Slovákům skvělou taktiku. No a znovu to byl Miroslav Šatan. Střelec těch klíčových gólů slovenské hokejové historie. Jeden z posledních hokejových mohikánů slovenské reprezentace. Poslední hráč, který byl u všech 3 medailí a teď bude i u té 4. Kdo může říct, že vybojoval všechny medaile pro reprezentační tým v celé jeho historii? Na Slovensku pouze Miroslav Šatan. 37-28 na střely. Český tým přestřílel Slovensko. Kromě první třetiny, která se povedla víc Slovákům, byli čeští hráči aktivnější. I ve třetí třetině bylo mnohem víc střel na slovenskou branku. Tady jsou ti zranění hráči, kteří dnes nemohli zasáhnout do utkání. Přesto s čerstvě odoperovanými zlomeninami přijeli jak Dominik Graňák, tak Marcel Hossa, aby mohli být s týmem. Slovensko dosáhlo na malý hokejový zázrak. Tým, který 5 let po sobě vůbec neprošel do vyřazovacích bojů, dokonce hrál v Kanadě o záchranu. Loni na mistrovství světa se s ním diváci loučili bučením, pískáním. Teď tady v Hartwall aréně nalezl nový domov a novou sílu. Nalezl skvělého brankáře Jana Laca. To je jeden z klíčových mužů slovenského výběru a nalezl skvělého kouče Vladimíra Vujtka. Stejně tak obětavost všech hráčů před Lacem se skutečně obětují proto, aby pomohli týmu těch zblokovaných střel. Ty puky, které dokáží vyčistit z toho prostoru před Lacem, když už Laco vyrazí puk jenom přes sebe.
Je to obdivuhodná série slovenských vítězných zápasů na tomhle mistrovství. Při té vyrovnanosti současného hokeje vyhrát 7 zápasů v řadě. Klobouk dolů před tím, co dokázal Vladimír Vujtek se svými hráči. Michal Frolík dnes přeci jen prolomil tu svoji střeleckou smůlu, ale další se mu na hokejku hned v zápětí nalepila. Jediný český střelec zápasu. Na druhé straně myslím si, že celkem jasně bude vyhlášen jako nejlepší hráč muž s číslem 18 Miroslav Šatan. Střelec, který otevřel gólově zápas, který dal i vítězný gól na 2-1, pak ještě přidal slovenskou pojistku jeho spoluhráč Libor Hudáček. Miroslav Šatan. A tenhle překrásný československý souboj tedy nakonec končí lépe pro našeho východního souseda. Nezbývá než popřát Slovákům hodně štěstí ve finále, nezbývá než se teď skoncentrovat na hodně těžký souboj o bronzové medaile proti domácímu výběru Finska, protože Finové určitě nebudou chtít dát na domácím ledě kůži zadarmo a ta finská série medailí, to je něco obdivuhodného. To nebude snadný soupeř. Strašně těžká situace pro náš tým, zkousnout zklamání z dnešního zápasu. Mají přece jenom 4 hodiny méně na regeneraci před tím zítřejším odpoledním. Navíc sešaltovat v hlavě, že už nebudeme hrát o titul, že se musíme porvat aspoň o tu medaili. Kurt Lindström, muž, který dokázal dovést Finy k mistrovskému titulu a hodně tím pozlobit své krajany. Ten teď bude předávat trofeje nejlepším hráčům jednotlivých týmů na tomhle turnaji, tak aby ten medailový ceremoniál zítra nebyl narušován, tak dnes jsou oceněni nejlepší hráči obou týmů. Petr Nedvěd, nováček tohohle šampionátu, mohl by dostat možná trofej pro nejlepšího nováčka. Muž, který musel čekat na svůj první start v českém dresu na mistrovství světa až do 40 let. Petr Čáslava, jistota v obraně českého týmu. A Tomáš Plekanec si také odnese tohle hokejového ptáčka jako připomínku šampionátu, který stále ještě může skončit medailí, protože stále je ve hře bronz a český tým si musí vzpomenout na loňský rok, kdy v Bratislavě také končil po semifinále hodně zklamán, ale pak se dokázal skvěle nahecovat a v souboji o bronz porazit Rusko. Na druhé straně ve slovenském týmu jeden typ mám určitý a jasný. Jan Laco. Zdeno Chára je taky docela dobrý typ. Jan Laco to je jistota, protože Jan Laco to je muž, který, troufnu si říct, dostane i trofej pro nejlepšího brankaře na mistrovství světa, protože to, co on dokázal pochytat, od něj začaly ty slovenské úspěchy, od něj, od obětavosti hráčů, kteří začali plnit taktiku Vladimíra Vujtka. Zdeno Chára typoval si taky velmi správně. No a pak možná Tomáš Kopecký, možná Raděvojevič. Já bych tady dal osobně Hanzuše, protože s Hanzušem se vyhrává. S Hanzušem se vyhrává. Šatan, střelec důležitých gólů v playoff. No a nakonec Andrej Sekera. Slováci sází na defenzivu. I v tom hodnocení je to znát. Kolektivní výkon, výborný Laco. Výborná defenziva. Ale myslím, že tyhle trofeje pro Slováky nejsou důležité, protože oni sem přijeli vybojovat čtvrtfinále, postoupit na olympijské hry.
Z tohohle skromného cíle, který se ale po těch 5 letech zdál jako docela těžko řešitelný, je teď souboj o titul mistrů světa a to je určitě mnohem víc, než Slovensko čekalo. Česká republika ale může být stále napjatá a zítra vlastně má 2 zápasy, ve kterých má komu fandit. Souboj o bronz, ve kterém se český tým potká s Finskem, souboj o zlato, ve kterém český kouč Vladimír Vujtek povede Slováky proti Rusku. Kiitoksia tästä, arvoisa yleisö. Vuoden 2012 MM-kisat jatkuvat huomenna pronssiottelulla Suomi-Tsekki kello 16. Tervetuloa. Thank you, ladies and gentlemen. The 2012... Nepřestávej, jdi do Slickers. V 16. minutě zastavil časomíru československého derby v semifinále mistrovství světa Miroslav Šatan. Poprvé Slovensko vyhrálo první třetinu 1-0 a určilo ráz a náladu tohoto utkání. Český národní tým vyrovnal ve 31. minutě, kdy Plekanec vyhrál buly a Michal Frolík protrhl